Hráči se sjíždějí na vhazování. Vystihl přihrávku. Björling. Střílí puk z místa před brankou. Opět chytá. Střílí puk na bránu. Připravují se na vazování. Střílí na bránu. Obrana blokuje střel před brankou. A puk má Rapperswilu. Rychlá střela. Ještě to schytal. Je za brankou. První konec. Předvádí kanonádu. Puk si bere Rapperswilu. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Sudí dává signál pro vhazování. Vstřelil puk. Skóruje první gól zápasu. 1-0. Ve středu. Vší silou posílá puk na branku z bodu pro vhazování. Zápěstím. Brankář drží puk moc dlouho. Bude se vhazovat. Střílí! Dát se mu soupeři náskok o dvě branky takhle brzy, to bych jim nezáviděl. Dobrá práce, brankáře. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vláš. Posílá puk dál. Zblokovaná střela. A máme tu offside. Bude za chvíli ve hře. Obral soupeře o puk. Nasadil svěžnou ránu. Čáslavy. 2-1. Máme tu další střelu. Rapperswil má kotouč. Rychle pálí. Obránce zastavil střelu. 2-1. Vystřelil ze všech sil zleva. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Se zvědavý, který hráčům pomůže znovu vrátit vedení. Bude to někdo z obratných technických hráčů, nebo se prosadí hrubá síla? To je offside.
tu hazování. Těžce to schytal. Jeden na jednoho. Stojí sám před brankou. Znovu rána od. A je to gól! Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a pokletí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Ještě to schytal. A puk má. A drží moc dlouho. Trenér Chlap dává nejlepší bodyčeky v lize. Právě jste viděli jeden z nich. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Jeden na jedno. Pálí z voje. A podařilo se jim teď před koncem první třetiny udržet vedení. Krutá rána. Met dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Naprozvil opět skóruje a nyní vede o 2 branky. Jediné nebezpečí v tuto chvíli je usnout na vahřínek. Jestli se přestanou snažit, můžou na to doplatit. Rozhodčí bude vylučovat. Už se blíží. A je to gól! Výborná střela! Když jede na bránu, dokáže se zřetit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstí. Určitě přeje mít možnost tu postaci akci vrátit a zkusit jí znovu a líp. Jejich frustrace je pochopitelná. Hráli skvělý hokej od prvního boli, ale jejich soupeř se nehodlá jít tak zdanat. Zachycení přihrávky ve středním pásmu. Tvrdě stíví. Rychle do střelku. Byl naražený na mantinel. Stojí sám před brankou. Vystihl přihrávku. Třetina je u konce s golovým stavem 3-2 a před námi přestávka. Hráči jsou zpátky na ledě a připravení na akci. A ve středu hřiště se opět bude vhazovat. Rychle střílí. A prozvil se dostal v puku. Ještě, že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. Těžce to schytal. Úder bokem. Střílí puk z místa před bránou. Čáslava nahodil puk do útočného pásma. Na puk se vrhá Fedotěnka. Posílá prostou střelu. Dává gól. Skóre je na začátku druhé třetiny vyrovnané. Na začátku druhé třetiny je vyrovnaný. Golman bude muset být hodně pozorný. Každá chyba může být osudová. Střílí puk na bránu. Tvrdý konec. Přes střed. Ještě to schytal. Vypálil puk z místa před brankou. A prozvil si bere kotou. Je volný. Střela na bránu. A puk má Rapovilu. Dostávají se do postavení mimo hru. Jsme připraveni na vazování.
podruhé skórovat. Střely zápěstím jsou velmi přesné a tohle je v tomhle oboru učiněný mistr. Jen počká, až brankář odkryje kousek branky a pak mu tam pošle puk. Pálí backendem. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. A prozvil dnes hravě proráží obranou. Používají rychlé a přesné přihrávky a hledají mezeru v defenzíve soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou ofenzívou. Jeden na jednoho. Střela. Ponikarovský přebírá volný kotouč. Se opět začíná. Hazování vyhrává Bartoszlou. Ostrá rána. A drží moc dlouho. Připravují se na hazování. Ještě to skytá. Vystřelil z místa před bránou. Brankář podržel puk. Hráči se sjíždějí na vhazování. Se vrhá Čáslavy, vrací se za svou branku. Ještě to schytal. Zastavil přihrávku a tohle je offside. Po takovéhle ráně by si měl zkontrolovat zuby, jestli je má všechny. Hudí dává signál pro vhazování. Jakubov pálí prvou střelu. Gól! Je zápas, se podařilo vyrovnat. Dokáže si kontrolovat potouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Zápas je v polovině a máme vyrovnaný stav. Ledová plocha už je dost špatnou stavu a začíná být těžší dobře ovládat. Dává prudkou střelu. Má puk, šance, rychlá střela, z místa před brankou. Gól, za dnešek se mu už povedlo podruhé skóre. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Jakubov. A tady je Ponikarovský. Střílí puk na bránu. Pozačí Ponikarovský hodu. 2-1. Střílí puk na bránu. Voláš si půjde sednout za nedovolené bránění. Pokud některému protihráči dříve nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Hazování vyhrává Bartoszlou. Ještě to skytal. Straka. 2-1. Tvrdý
za brankou. 2-1. Cílí gól při oslabení. Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstím. Ještě jeden gól a máme tady z brusu nový zápas. A bylo by parádní, kdyby se jim to povedlo ještě před druhou přestávkou. Obral soupeře o puk. Parádní výkon, Roberte. Před koncem druhé třetiny se mu podařilo udržet tým ve vedení. Bude se vhazovat. Straka. Třetina skončila. 6-5 je stav po dvou třetinách zápasu. O dnešní vítězi se rozhodne v posledních 20 minutách. Je to poslední třetina a za malou chvíli se bude vhazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. Guáš je zpátky na ledě a máme tu opět vyrovnanou hru. Střílí puk na bránu. Straka a vede puk do útočného pásma. Straka ve středu. Je volný. Střelil puk z místa před brankou. Přidávka zachycena. Jeden na jednoho. Cílí puk z místa před brankou. Jakubov. Zdává se puku. Tvrdý konec. Pokažená kombinace. Varlamov má puk pod kontrolou. Rychle pálí. Vystihl přihrávku. Posílá pokuta dál. Jeden na jednoho. Střílí puk zprava. Rychlá střela. Dva na jedno. Posílá prudkou ránu. Vypálil puk z místa před brankou. Raprazvil, získal puk. Střílí puk na bránu. A je to gól! Prohrávají to dva góly a dokonce zápasu zbývá polovina třetiny. Ale kdyby se jim ještě podařilo dát gól, budou mít možnost odvolat gólmana. Byl sražen bokem. A vede kotouč přes modrou čáru do útoku. 2-1. Pálí! Nechal si puk pro sebe. A máme tu hazování. Čáslava. Je vyloučen. Zavražení nahrazení.
rukou. Brankář drží puk moc dlouho. Zatím se mu podařilo přepsat jeden bodík, uvidíme, jestli k němu přibudou další. Je zřejmé, že schopnosti na to má. To je otázka jejich uplatnění v praxi. Hazování vyhrává Paprotu. Střílí! Drží puk moc dlouho, bude se vázat. Hrdý zákrok. Je jasné, že je potřeba hrát s velkým nasazením a důrazem. A tenhle hráč to opravdu umí. Bude za chvíli ve hře. Dva na jednoho. Posílá dělačku z místa před brankou. Branka vypadla ze svého postavení. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Zachycení přihrávky. Byl složen v zemi. Tony Karovský. Je volný. Střílí puk na bránu. To mu dá chvíli zabrat, než se z té rány zpamatuje. Je připraveni na vazování. Varlamov vyhrál vazování. Posílá puk rychle dál. Puk si vzal. Čáslava nahazuje puk. Dává gól! Jeho střely zápěstím jsou přesné a rychlé. Natáhne, vypálí a puk letí z hole rychle jako blesk. A přesně tam, kam střelec chce. Stačí ještě jeden gól a bude se prodlužovat. Ale na časomíře nezbývá už ani minuta, takže tomu moc šanci nedává. Celý puk z místa před brankou. Byl výborný zákrok. Dvoubrankové vedení soupeře by teď před koncem utkání bylo prakticky nemožné. Rána, rychlá střela z místa před brankou. Tvrdý pád. A puk má. A prazvilu. Stojí sám před brankou. Podržel puk moc dlouho. Se opět začíná. Nasadil svěžnou ránu. Vám přeji Robert Záruba a Petr Vichnár hezký zbytek dne. Loučíme se s vámi.